Pěkný den všem posluchačům. Mým dnešním hostem bude bývalý hokejový hráč a nynější trenér a týmu VHK Setín Luboženáček. Lubože zároveň můj otec, proto pro tento rozvor odložím formálnosti a budu ho jako doma Braťo. Jako první bych se chtěl zeptat na tvé hokejové začátky. Kde a v jakém věku si začal s hokejem? Dobrý den, zdravím všechny posluchače rádia a na první otázku odpovím jednoduše. Začal jsem hrát hokej ve Zlíně na zimním stadionu. Dneska Luďka Čajky ve čtyřech letech. Kdo těch hokej přivedl? Tak jak to většinou bývá, přivedli mě rodiče, zejména můj táta, který v té době hrával za T. Gotwaldov. Jak se tvojemu otci dařilo v hokeji? Byl pro tebe nějakým hokejovým vzorem? Myslím si, že se mu dařilo dobře. V juniorce byl dokonce dvakrát na mistrovství Evropy takovými hráči, jako je Ivan Hlinka, Ládě Martinez a další skvělí hráči. A již v 17 letech debitoval v tehdejším Gotwaldově v první lize, kdy se mu dokonce podařilo dát tehdy reprezentačnímu brankáři Vladimíru Nadrchalovi gól. Potom šel na vojnu do Dukly Hodonín, kde byl dvě sezóny a jinak v podstatě až do 30 let pak hrál ve Zlíně. V té době Gotwaldově, který byl jak na houpačce, jeden rok postoupil, druhý rok zestoupil, takže nakonec má na svém kontě nějakých šest extraligových a nebo dneska extraligových, tehdy prvoligových a pět druholigových sezon v dresu s gečkem na prsou a poté dohrával kariéru nebo dohrával, skončil ve 30 letech v Gotwaldově a, a, končil tři sezony v Třinci. Naše rodina již byla na hokejové stránce hokejce nazvána hokejovým klanem. Kdo vše z naší rodiny teda hraje nebo hrál hokej? Tak o dědovi jsem již hovořil, dále jsem pokračoval já i můj brácha Martin, No a samozřejmě v našich stopách jdou de třetí generace, to znamená ty a tvůj bratr Kuba. když jsme u toho bráchy Martina, byla mezi vámi nějaká soutěživost? Chtěli jste se navzájem předhánět, kdo bude lepší? Tak já jsem byl starší, to znamená, že jsem nějakým způsobem měl být moudřejší, což ne vždy bylo bylo pravdou, často jsme se doma prali a, a měli různé půdky, ale když šlo do tuho, tak si myslím, že jsme vždycky drželi při sobě a, a věřím a myslím si, že to tak je i nyní. A samozřejmě určitě jsem spíš já tahal bráchu, protože myslím si, že dřív jsem si uvědomil, že je třeba hodně a tvrdě trénovat a, a Martin spíš byl, nebo byl v mojích očích od, od malička talentovanější což nakonec i pak ukázal, ale v tom začátku si myslel, že vystačí s talentem, ale v nějakém tom věku do juniorka mu docházel dech, protože nebyl fyzicky na tom dobře, nicméně si myslím, že ho nakopli. Nakoplo to, že viděl bráchu, který hraje v té době už za Vsetín a on to pojal dobře, začal na sobě víc pracovat. Z juniorky pak strávil pět let v Šumperku, kdy nakonec postoupili až z třetí ligy, tehdy druhé národní, do první ligy a nakonec od 25 let odehrál 12 sezon v extralize v dresech z Lína, Setína a Litvinova. Máš ty osobně nějaký oblíbený moment z mládežnických let, který ti nějak tkvěl v paměti? Tak já na to hlavně hodně rád vzpomínám. Doteďka myslím, že jsme měli skvělou partu těch žákovských let, kdy byly ty sportovní třídy a my jsme spolu žili opravdu, v podstatě jsme byli taková rodina, že jsme byli víc než s rodiči spolu po různých zápasech, trénincích, turnajích a doteďka s těma, s těma klukama, některýma, ne samozřejmě se všemi, ale jsem ve styku a určitě těch, těch zážitků byla strašná spousta, čas máme takové společné setkání, kde se hodně nasmějeme a samozřejmě v té době jsme patřili ke špičce toho mládežnického hokeje. Gotvaldov tehdejší byl bašta a my jsme byli v dorostech dvakrát na mistrovství republiky, kde proti nám bylo to tehdy federální mistrovství doznamená tři české, dva slovenské mančafty týmy a například proti mě na těch mistrovství hrál zakladno Jarda Jager za Nitru Jožo Štýmpl, za Litvínov Petr Nedvěd a takové zaplzeň Martin Straka, takže to byly skvělé momenty a, a rád na to vzpomínám, plus spoustu samozřejmě vylomení a, a věcí, co jsme s klukama napáchali i ve škole a tak, ale, ale bylo to super a určitě bych to rád <laughs> v další životě opakoval. Než nám bratě odhalí, jak pokračovala jeho hráčská kariéra, tak si dáme menší pauzu a po co budeme zpátky. V první části rozhovoru jsme zjistili, jaké byly hokejové začátky Luboše Jenáčka. Braťo, tak ty jako junior měl slušně našlápnuto, dokonce si nahlídl do A týmu z Lína, potom ale přišla vojna a musel si se stěhovat. Jak to zpětně vnímáš tuto událost? Tak vnímám to určitě dobře a pozitivně. Udělal jsem ve Zlíně dvě letní přípravy v 17-18 letech a v té době samozřejmě byla konkurence obrovská. Nakonec mi bylo řečeno, že bych, protože už jsem byl po maturitě, tak bych musel nějakým způsobem vypomáhat Ledařům a za minimální peníze nechtěl jsem být už rodičům takzvaně na krku, takže přišla možnost jít na vojnu v říjnu sezony 91-92. Tak jsem do toho šel, samozřejmě poprvé jsem šel takhle z domu, takže s malou dušičkou, ale skončil jsem v táboře, což byla tehdy dobrá adresa, byla to v podstatě po Dukle hlava, Dukle Trenčin, to bylo třetí takový, třetí tým v té hierarchii vojenské, takže jsem se odstil celkem vysoko a s dobrýma hráčema. Myslíš si, že ta vojna ti v hokejovém životě prospěla? Myslíš si, že mě velmi prospěla a v současné době hodně chybí mladým klukům, aby se ho samostatnili, aby, aby byli v určitém drillu, aby museli plnit spoustu povinností. Na druhou stranu pro hokejistu my jsme v podstatě pušku neviděli, když to trošku přeženu. Samozřejmě jsme chodili ve vojenském, chodili jsme nástupy, některé základní povinnosti Vojenské jsme dělat museli, ale jinak jsme měli celý den na to, aby jsme se zlepšovali v hokeji, trénovali a, a hráli zápasy. Takže co bylo přes sezónu, samozřejmě po sezóně to bylo trošičku víc do toho, do té vojny, ale určitě jsem tam nabral hodně fyzické kondice a, a zdokonalil jsem se. Po vojně jsem se musel rozhodnout, co dál. Nakonec jsi se rozhodl pro Vsetín. Jak takové rozhodování vypadalo? Tak já jsem měl dobrý ten druhý rok na vojně a měl jsem nabídky, samozřejmě jsem se mohl vrátit a porovat se o svoji šanci v materském klubu ve Zlíně. A přijeli za mnou z Havířova, z Třínce a ze Vsetína. V té době Vsetín byl až třetí, jak kdyby, za Havířovem a za Tříncem, ale a já jsem byl dlouho, dva roky z domu, tak jsem chtěl být blízko domova na dojezd. Tak jsem zvolil v Setín a jak se později ukázalo, tak ta volba byla správná, byla šťastná, byla dobrá. Do Zlína jsem z osobních důvodů, nějakým způsobem jsem se tam necítil dobře nebo jako chtěný, tak, takže Zlín jsem v podstatě neřešil a skončil jsem na Vsetíně. A ty jsi se potom v roce 1995 musel opět stěhovat za okem? Kam mířily tvé kroky? Tak já jsem v 1995. ještě se nikam nestěhoval, já jsem se stěhoval v roce 96 jsem šel do Karalup nad Vltavou a ještě předtím jsem měl na bázi v Třinci. Na Vsetíně jsem vlastně vydržel tři sezóny, které skončily všechny skvěle. První postupem, druhá sezóna skončila prvním historickým titulem a ta třetí sezóna byl druhý titul. Přišli další skvělí hráči a, a už jsem neměl místo, postupně se se propadal se stavu, takže jsem skončil na půl sezony v Třinci a následně moje, moje kroky vedly do Karolup, které měly ambice postoupit do Excel. Jaké to angaž má z těch mnohých po Vsetíně ti nejvíc přidostal k srdci? Tak já jsem možná udělal chybu po se jsem mohl do Pardubic, měl jsem nabídku, ale prostě tak nějak, já jsem byl vždycky takový, že jsem měl rád kamarády a, a v těch karlupech tehdy bylo šest kluků z vojny, zduklý tábor, s kterými jsme mývali i srazy v dalších letech, takže to převážilo, i ty ambice tam byly. Tehdy Kaučuk měl hodně peněz a stavil výborný tým v Kralupech, takže jsem skončil v Kralupech zpětně. Si myslím, že jsem mohl extra ligu hrát díl a, a, mohl jsem to určitě i do těch pár dobit zkusit, ale jak v Kralupech, tak v Třinci v Havířově, tak v Prostějově následně v Hradišti to bylo skvělé. Ty jsi byl potom vlastně nucen přesunout své služby do krajské soutěže. Z jakého důvodu? Nešel jsem hrát krajskou soutěž, to teď trošku opravím. Byl jsem osloven uherským hradištěm, který hrál druhou ligu a bylo mi nabídnuta role hráče i trenéra. Já jsem vždycky chtěl, jak skončím s okem, trénovat, tímto se to urychlilo a v podstatě jsme hráli druhou ligu zpětně s klukama, kteří byli i ve světině s Mírkem Stavěnou, s Danem Verlou, Ríšou Šebestu a dalšími tehdy skvělými hráči na tu soutěž, takže uh, jsem začal trošku už si budovat i kariéru po skončení hokeje. A protože zná svého otce, tak mu nyní pustíme ho oblíbenou skladbu od skupiny Kabáti, Bára, a poté se opět uslyšíme. Pro ty, co si právě naladili naše rádio, posloucháte rozhovor s trenérem místního mužského kvého výběru Lubošem Jenáčkem. Tak bratě, ty jsi vlastně zmínil, že nějak plynule přešel na trenerskou lavíčku. Jak se cítil v této pozici? Vletěl jsem do toho s plným elánem. Začal jsem v podstatě u dětí. V uherském hradišti jsem dostal na starosti 6. a 7. třídu, to znamená kluky 13-14 roků zhruba. U toho jsem hrál, takže jsem zároveň byl, byl pro ty kluky nějakým vzorem a hm, doteďka na to vzpomínám. Byla to bezvadná parta kluků a s některými jsou stále v kontaktu a říkám, vletěl jsem do toho s velkou vášní a trénování mě chytlo a velmi mě bavilo, baví mě dodnes. Tvoje trenérská cesta tě přivedla zpátky na Vsetín, jak tomu došlo? Tak já jsem byl zhruba, bych řekl, pět nebo šest sezon v Hradišti a vždycky jsem se nějakým způsobem na Vsetín chtěl vrátit. V té době tady ještě byla Extraliga, samozřejmě velké úspěchy, do juniorka. Nicméně pak tady jeden pan trenér skončil a tehdejší šéf setínského hokeje Olda Štefl mě oslovil, jestli bych nechtěl to zkusit na Vsetíně. sezóna 2007-2008, kdy jsem tady přišel zpátky po boku Libora Žilky, jsem tehdy začal trénovat tady dorost na Vsetíně. Jak jsi zmínil, tak si vlastně začínal v mládežnických kategoriích. Jedna z těch lepších byla se Vsetínskými juniory, s kterými si usiloval o postup do Extraligy. Jak na tuto dobu vzpomínáš? Tak v podstatě ty kluky jsem znal, dá se říct, tři roky. Měl jsem je už v dorostu a opravdu ta parta těch kluků byla skvělá. Celá ta sezóna byla v duchu van team, van dream. Jeden, jeden tým, jeden sen a my jsme si, s tím, my jsme si za tím snem postupu do Extraligy opravdu šli s plnou takovou vášní a, a strašně jsme se na, na to těšili. Cesta byla dlouhá, nejprve vyhrát základní část tady na mora, a pak hrát baráž s dalšími třemi týmy z Čech, Ústí nad Labem, PZ Kladno a Hradec Králové. Ta cesta byla velmi dlouhá. My jsme v podstatě celou sezonu táhli z 15-17 kluky. Nakonec se nám to podařilo a za bořlivé velké podpory publika jsme postoupili a ty vzpomínky jsou jenom jenom krásné a stále je mám, stále je mám v hlavě. V setínský klub tě potom v průběhu let vytál do... Druhého ligového A týmu tehdy, kdy si musel stíhat vlastně trénovat jak A tým, tak e, dorost. Bylo to hodně náročné to spojit tady tyto dva týmy. Tak určitě je lepší mít pouze jeden tým a ty myšlenky a úsilí napínat jedním směrem v té době ten klub nebyl v takové kondici, aby finančně by si mohl dovolit trenéra na plný úvazek u každé kategorie, takže, ale tak nebyli jsme jediní. Bylo to náročné, samozřejmě člověk nosil v hlavě oba týmy, musel ty síly nějakým způsobem rozložit, kolikrát jsem přejížděl z utkání dorostu, dám příklad, hrali jsme v Šumperku někdy v jednu hodinu a o půl šesté už jsem musel být v Břeclavi nebo v Hodoníně nebo kdekoliv jinde, takže vlastním autem nebo pro mě někdo přijel, jsem se přemístěval na utkání mužů, takže bylo to náročné, ale já jsem ani jednu kategorii nechtěl opustit, protože mě bavili obě kategorie. Setínský klub vlastně tvoje služby pak využíval pouze na a tým, ale v roce 2016, lomeno 17, si byl povolán zpátky ještě do staršího dorostu, který tehdy byl na sestupových pozicích. Ty jsi byl vlastně povolán na, na výpomoc. Věřil si, že to odvrátíte ten sestup? Samozřejmě tady na Setíně se, když to zjednoduším, posledních 10 let hrajou o záchranu v těch mládežnických týmech, protože ta základna těch místních hráčů nebyla taková a udržet tady tak dlouho extraligu si myslím, že se podařilo jenom nám, protože mnohem větší města o ty extraligy přišly, jak například Ústí nad Labem a Vířov, 100 000 města, se tímto to celou dobu držel, takže to bylo velmi náročné a, a tato sezona, tak kluci to nějakým způsobem rozjeli, nabrala se tam pak ztráta, takže se napnuli všechny síly, nakonec teda jsem Dostal prostor nebo byl osloven, jestli bych nepomohl, tak určitě jsem pomoci chtěl. Nakonec se nám to podařilo stáhnout 15 bodovou ztrátu a v rozhodujícím utkání v Kolíně jsme zvítězili 4-3 a tím uchovali extra ligu na Setíně, což bylo, byla velká euforie a byla to skvělá záležitost. Tu soutěž tady zachránit. Tobě do trenérského týmu přibyl Jiří Dopita. Znali jste se už nějak z minulosti, nebo jste vlastně se poprvé nějak dostali do kontaktu? Tak já jsem se s Jirkou potkal tady, kdy on přišel v, na začátku sezóny 95-96, to byla moje vlastně poslední sezóna na Setíně. Samozřejmě, tím pádem jsme se nehrali jsme spolu dlouho, ale. Znali jsme se, potom jsem ještě jezdil na hokejové školy v Osadopi, kde jsem byl jako trenér, takže se dá se říct známé dost a, a, jsem rád, že Jirka tady přišel, protože je to velká osobnost nejen setínského, ale českého, dá se říct, světového hokeje a, a určitě je pro celý tady pro celé to město Pecka, že taková legenda tady může působit a předávat svoje zkušenosti zdejším klukům a hráčům. Než se zaboříme do úspěchu posledních let světinského hokeje, tak si dáme menší pauzu. Náš rozhovor se přesouvá do poslední části. Již víme, jak si bratia počínal jako hráč i jako trenér. Nyní se podíváme podrobněji na poslední roky v setínské hokeje. Ty si v roce 2016 vlastně stihl hodně věcí. Kromě odvrácení sestupu se starším dorostem jste taky s A-týmem postoupili do první ligy. Jak se tato sezona vyvíjela? Tak vyvíjela se tak, že jsme byli na takové křižovatce, kam po dvou prohraných finále s Přerovem a s Frýdkem, jak dál. A viděli jsme jako takový hlavní bod, hlavní moment, abychom se a více zprofesionalizovali, to znamená, ten úplný základ byl, že jsme místo večer po práci začali trénovat dopoledne, vytvořili se klukům lepší podmínky, samozřejmě ne každý to akceptoval a dal, někdo dal raději jako Lukáš Plšek přednost práci, ale přišli noví kluci, někteří zůstali a začali jsme trénovat dopoledne, samozřejmě to mělo velký vliv na tu připravenost, na kondici a na celkový stav toho mužstva. Věřil si, že tu třetí sezonu to vyjde, nebo byl trošku skeptický, že to zase proklouzne mezi prsty. Tak my jsme ty dvě sezóny nebyli hlavním favoritem, tam byly určitě týmy lepší. Předov byl. Určitě i v té základní části před náma čtyřikrát nás porazil. Friedek nás v základní části čtyřikrát porazil a my jsme v tom playově nakonec dostali do pátého zápasu a byli jsme kousíček od postupu do kvalifikace. Nicméně teď se karta obrátila a my jsme byli pasováni, dá se říct, poprávu za toho hlavního favorita. A samozřejmě to určitě je určitě nějaká tíha a taková zodpovědnost. Teďka prostě ten postup jsme chtěli urovat za každou cenu. Bylo to velmi náročné, protože jsem stejné, stejná ambice měl Havlíčku v Brod i Jablonec vítězové těch skupin v Čechách. První sezónu v první lize jste se jako nováci dostali do play-off. To by se dalo považovat za překvapení, ale v setině se svými ambicemi vůbec netajel. Tak první sezóna ve vyšší soutěži je vždycky taková stabilizační. My jsme začali dvěma vítězstvíma, ale, ale poté jsme měli krizi a museli jsme na to reagovat příchodama některých nových hráčů, kteří nám velmi, velmi pomohli v té době. Ondra Kopta, Beránek, Protasenia ten tým zvedli a my jsme nakonec uhráli pět vítězství na konci základní části za sebou a to nás posunulo těsně do té osmičky a zaručovalo to boje v playoff. Vy každým rokem vlastně děláte pokroky, minulý rok jste vypadli v semifinále, je letos cílem finále nebo rovnou postup? Tak tady bylo řečeno, že se chceme dlouhodobě zlepšovat, samozřejmě žádný strom neroste do nebe, přijdou horší chvilky, horší sezóny, Nejde pořád růst, ale určitě ty ambice máme, aby jsme hráli co nejlepší hokej a abychom tady lidem dělali radost. Zatím to není úplně podle našich představ. Mysleli jsme, že budeme mít více bodů a více vítězství a budeme určitě výzdýchat na záda motoru České Budějovice. A zatím v podstatě hrajeme, dá se říct, kolem mezi druhým a čtvrtým místem, což je trošičku pro nás klamání, ale jak se říká, zajíci se počítají až pohodně, takže my klukům věříme a věříme sami sobě. Myslíme si, že playoff se může stát všechno, a ambice máme samozřejmě uh, uhrát co nejlepší výsledek. Já ti děkuji za tvůj čas. Toto byl setínský trenér Lubo Ženáček, kterému přeji za celé rádio úspěch v letošní sezóně. Rád bych pozdravil ještě jednou všechny posluchače. Mějte se fajn a někdy třeba znovu naslyšenou. Děkuji za pozornost. Od mikrofonu se loučí Náček.